Zlom byl ten, že jsem se to nedoserviroval. Neopřel jsem se o první servis a dal jsem soupeři naději přes druhé podání a udělal jsem 2-3 chyby v forehandu a to mě stálo bohužel ten zápas, celý set. Šel jsem do toho utkání jako každý jiný a zkoušel jsem být ten aktivnější a hrát si body sám. A 100% jsem šel vyhrát, bohužel Adam dneska hrál líp než já. Nebudu sledovat jeho počítání, budu se soustředit na trávu, abych ohrál nějaké výsledky na trávě příští týden a budu se soustředit na přípravu na Wimbledon. Teď mě čeká hale Nottingham a Wimbledon. Těšíš na trávu, co ty máš? Těším se, ano, určitě se těším, bude to taková změna zase a zkusím si co nejdřív zvyknout na ten povrch.